Ahoj děti, na straně nadepsané ř3 v prvním cvičení jsou ještě interaktivní cvičení, na která se nyní podíváme. Procvičíme si skládání slov. Kdo je na obrázku? Sadař. Slovo sadař rozdělíme na slabiky. Já to po vás zopakuji. Sadař. Já pomáhám slabikami, vy říkáte písmena SA. Das. Výborně, další slovo. Mhm. Slabiky? Dobře, napovídám pa. Řez. Vy jste po písmenech složili slovo pařez. Mhm. Ba lón Složili jsme slovo balón. Ko řen. Tak a jdeme na další slovo. To je těžké. Tří, pozor, tři písmena. Dá, tří, da. Složili jsme slovo Sída. Tak a teď zkuste už trošku víc sami, bez mé nápovědy, počkám na jednotlivá písmena. P. E. K. A. Ž. Slovo pekař. Zase, diktujte, já si to po vás budu opakovat. L. E. K. A. Ž. Další. Tak tady pomůžu. Slabiky. Kře. Ček. Kře. Tři písmena. K, š, e. Ček. Zase tři písmena. Č, e. K. Výborně. Co tady? To je lehčí, takže počkám. B, u, b. složili jste slovo buben. Tak, to bylo jedno interaktivní cvičení a teď další, kde poslouchejte kolegu. Příbor. Příbor. Rozdělte na slabiky. Příbor. Já budu pomáhat slabikami a vy říkejte písmena. Pří. P. Ž. I bor. B, Složili jsme slovo příbor. Poslouchejte. Dřevák. Tak, pomůžu slabikami, které slyším od vás. Dře, tři písmena. vák. Další slovo. Křeček. Tak to už zkusíte sami, To jsme před chvíli skládali. Ča. E, K. Výborně, slovo křeček. Lékař. Tak zase počkám. Budu si jenom opakovat, co slyším. L, E, K, A, Ž. Další slovo. Malíř. Tak zase. Poslouchám. Ma. A. La. I. Výborně. Ž. Složili jste slovo malíř. Dřevo. Dřevo. Tak pozor na první slabiku. To je dře. Tře. Tak. Vo. Tak, další slovo za námi. Křový. Pozor na první slabiku. Kšo. Ví. řízek. Tak tohle je lehčí. Tak, slovo řízek je složené. Pekař. Já si myslím, že skládání slov v prvním cvičení na straně ř. 3 je důkladně procvičeno.